Vítám vás u pátého dílu Let's Play série na hru Rollercoaster Tycoon 3 a doufám, že si video užijete. Otevřeme to všechno. Je to taky otevřený všechno, doufám. Otevřít, všechno otevřený, takže... Dobrý. Jak jsou výnosy u tohohle? 334 je dobrý. Radši to trošku zrychlíme, doufám, že nepřijdu do mínusu, že se ty penízky budou nějak načítat. No. Jej. No, jako nevím, no, tak jako jde to trošku nahoru, ale pak to zase spadne jakoby dolů, takže bych řekl, že postavíme nějakou menší atrakci, nějakou levnější, aby nám to taky vyneslo něco navíc, protože ty peníze, s těma penězma, to je tady dost na hraně, protože jsme těsně před ztrátou a my potřebujeme na tom něco vyníst. Postavíme teda pár nějakých tratí. Nebo atrakcí, spíše tratí samozřejmě ne, na to nemáme peníze už vůbec zatím. Takže si tady postavíme nějaký atrakce. Tak, paráda. Propadlo dolů, jasný rotovátor, TNT Vortex. Je divoký bík, tak fajn, postavíme se divokýho bíka. Tady to dáme pryč, tady to taky pryč, tam tohle. Tak, hodíme tam tohle. A samozřejmě to teď musíme otevřít všechno. A kde jsme to? Tady jsme to otvírali, že jo? Otevřeno. Super, takže tady máme půl, tak dobrý, dáme tam jedna. Tady máme taky půl, taky jedna. Jedna a dáme jeden a půl. Vyhráli jsme soutěž nejbezpečnější park a nejlepší spolehlivost. Výborný, výborný. Tak a uvidíme, ještě tam teda nikdo moc nechodí, takže časem tam se někdo půjde. Doufejme, tak co hoši, choďte tam někdo. Tak, na divoký bejky už někdo jde. Tady, na tady ten kolotoč taky, ale... Mechanik dává výpověď, tak si to užíkám. Musíme tady najmout mechanika. A tady je teda narváno pěkně, takže... Když se nám ta atrakce tak líbí, tak to zvedneme. No, už na skluzavku taky někdo jde. Máme atrakci HDO Slide. Bowl. Super. Mechanik je nešťastný. Proč jsi nešťastný, kámo? Tady máš zvýšený pát a už jsi šťastný, koukám. Jej. Dobrý, tak koukám, že tady to taky zvedneme. Tady pořád je dost lidí, tak to zvedneme a... Ale my se už se trošku přečítají ty penízky. A slyším, že se atrakce pokazila nějaká. A tu atrakci je... No to psalo určitě. Tady. Atrakce Mineshaft, tady jsi to. Už je to opravený? Není to opravený? Jo, tady už je mechanika, už je teda na cestě. To rychle oprav a penízku se nám teda přečítají o něco rychleji. Pořád tady celkem dost lidí chodí, já to nechci přehnat, aby pak neodcházeli ty lidi, takže necháme těch 2,5. Takže se Mineshaft Scream byla opravena. Jo, ale trvalo docela dlouho, než to opravil, no. Mechanik dává výpověď zase, tak... Tady to je věc, kterou nechápu, proč pořád dávají výpověď, i když jim zvedne plác, tak dají výpověď. Nechápu. Nechápu. Dobře, takže koukám, že penízky už teda jdou rychleji nahoru než předtím. Ale pořád jako to nejde nahoru zase nějak extra rychle, no. Dobrý, tak dáme 2 eura.
2 eura na skluzavku, tady to necháme, tady to je tak nějak vyrovnaný u toho kolotoče, tam lidi tak nějak sem tam někdo tam jde, takže bych řekl, že to necháme tu cenu. Tady je pořád dost narváno, ale já už se to zvednu asi třikrát tu cenu nebo dvakrát a nechci to přehánět, tak dejme tomu, že to zvedneme naposledy na 3 eura a hotovo. Správce přemýšlí, že dá výpověď, ježišmarja. Vy ze mě teda páčíte ty prachy. Dobrý, tak dáme si tam seskok na padáku, jo. Dobrý, tak dáme si seskok na padáku. Dáme tam seskok na padáku. Co to je, tady to? To není dobrý. Co to je? Delfíní show, super. Moment, chtěl jsem postavit jinam vstup, protože... Takhle. Pryč. Tohle sem. Tohle sem. Otevřít. A zvednout o 50. Super. No a počkat, než tam budou lidi chodit. Jo, teď jsem si úplně všimnul, nebo úplně se zapomněl a teď jsem si všimnul, že tady chybějí lavičky a koše. Tak, sem tam dáme koš. Tak, aby to lidi měli kam vyhazovat, aby to neházeli na zem. Ale lidi to si jinak budou házet na zem. On tady je, jsem tam nějaký koš, ale... No, hlavně u těch stánků. A lavičky, ty tady moc nejsou taky. A my tady na začátku nemáme lavičky žádný, takže... Postavíme lavičky. Si mají lidi kam sednout. Tak. Já jsem, když jsem dříve hrával zábavní park, tak jsem vždycky udělal takovou věc, že jsem udělal něco takový, jakoby něco jako nákupní středisko, že jsem udělal prostě takovou oblast, kde bylo plno stánků, plno jídla, plno všeho. Tak nevím, jestli to uděláme teď. Máme už 3000, super. No ale ono to stejně není moc kam dát. Tady je tohle, co tady je. Jo, tady jenom skáču na koních nějaký capardi. Nebo co to je? No nic, co tam bylo? Bylo tam něco? Atrakce Mutant Mouse byla opravena, paráda. No a penízky se nám už přičítají rychleji, ale... koukám, že už... Na ty atrakce chodí, sem tam někdo? Jo, tady taky chodí na atrakci, na horskou dráhu taky. Tady dolů jako... A tak. A jako tak taky tam někdo zajde, ale nic moc, no, dáme to trošku dolů cenu. Tady na tu horskou dráhu choděj. Dobrý. Tak. A... Dejme tomu, já udělám takovýto středisko s jídlem a tak dále, se žrádlem. Ale přemýšlím kam, protože tady je to všude plno nerovností, ono by bylo potřeba nějaká plocha. Bych odvedl cestu sem a tady to udělal. Nevím, no. Nebudu upravovat terén, je to hodně drahý upravovat terén. Ale jo, tak uděláme to, že bych smazal tady to. No, lidi má velkou žízeň, jasný. Jasný, jasný, jasný. Máte žízeň, hoši. Dobře, dobře, tak není problém. Postavíme tady nějaký více stánků s pitím. Ale radši to teda zpomalíme, aby teda se nám zase neodečítali peníze
za ty stánky, které ještě nejsou otevřený, nebo alespoň, aby se nám nevyčítali tak rychle. Tak postavíme pití, kde to bude možné. Atrakce se skok zase nouzově zastavila. Tady máme pití. Tady je to zrovna blbý, že tady se blbě něco postaví, je to tady hrozně nerovný. Tady by to šlo, nešlo. Nešlo. No nic, no tak pití dáme sem a otevřeme to. Tady to máme tady, tady to a otevřít. Fajn, máte tam pití hoši a zrychlíme to a postavíme si to středisko takový. A nechci, aby mi tam zatím chodili lidi, takže to udělám takhle. Dobrý, no tady to je zrovna to, co jsem nechtěl, protože se to tady teď blbě bude stavit. Tady prostě nejde postavit ta cesta, bohužel. Ale bude to takhle. Dobrý. To je zase, byla opravena atrakce, super. Tak. Jo, chtěl jsem postavit tu cestu. Takže dejme tomu, postavím. No, teď se to zase trošku seklo. Dobrý, už to jede. Pryč. Ne, to jsem nechtěl, chtěl jsem stavit rovně. Takhle. A takhle. Víme tomu, kolik je tady těch 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Tohle není úplně uprostřed, ale... Ne, možná jsem trošku perfekcionista, ale... Já prostě jsem rád, když všechno vypadá pěkně. 1, 2, 3, 4, 5, takže tady jste polovina. Super. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super, tady je to úplně stejný. Uděláme to, aby to vypadalo pěkně. A takhle srovně. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tady z toho máme teda polovina. Tak, teď to máme takhle pěkně udělané teda. Takže by to mělo být celkem v pohodě. Teď to dáme pryč, uděláme to takhle, protože tam pak postavím něco. A tím jsou teda záchody. Protože by tam asi bylo, to by tam asi mělo být. Super atrakce nová. Tak, teď já to asi zase stopnu, aby jsme teda postavili nějaký obchody. Postavíme tady jídlo. Tady taky jídlo. Jídlo. Taky. Taky. A taky. Pití. Ježišmarja, 762 euro máme. Dobré, takže asi se vrhneme na půjčku. Co budeme půjčit? Tak. Obávám se, že na to ale nemáme moc peněz, na tady je to stavění. On to přece jen stojí dost peněz. Dosti peněz to stojí. Uvidíme, jak to vyjde. Možná se divíte, proč to stavit takhle hrozně blízko u sebe, prostě na každém kroku to pití, ale je to přece jen hra a ty lžičky, když tady nenajdou pití, tak si stěžují, že tam není pití. Takže to dělám tak, jak to dělám. Tady to už nebudu stavět všude, jenom jídlo a pití jsem chtěl takhle. Klobouky.
Dle. Tak, informace by tedy asi měly být uprostřed. První pomoc bychom sem taky dali. A co ještě? Bankomat by byl taky dobrý. Bankomat semhle třeba ještě. A co ještě? Informace dáme ještě semhle. No dobrý, nebudu to moc přehánět. Máme na to moc peněz a lavičky sem teď už rozmístíme. Tak, fajn. Takhle. Nějak to uděláme. Je to nic moc, ale nemáme na to moc peněz, proto to takhle teda je tam toho méně, než jsem chtěl, ale co se dá dělat. A my teda nemáme příliš mnoho rozdílných stánků. Košerače na každém kroku, protože znám tady ty lidi v téhle hře, takže na každém kroku dáme koš. Tak, dobrý. Teď se teda mrkneme ještě na, na personál, na správce, na uklízeče. A rozhodně tam dáme nějakého, který se bude teda starat speciálně o tady tu oblast. Protože tam bude ale asi hodně nepořádku, i když jsem tam dal ty koše. Spousta lidí to teda vyhazuje stejnak na zem. Tak. Když ten by asi mohl se starat taky o to. O to samé, co tam ten. Tohle chci. Tak. Ne, to jsem nechtěl takhle. Tohle. Tady a takhle, super. Tak, teď už zbývá to jenom spojit. Takhle a super. Můžeme to teda rozjet, ale ještě to teda otevřu samozřejmě. Otevřít. Super, tak to rozjedeme. Lidičky tam snad za chvilku začnou chodit. Jo, chodí tam. Super, už tam jdou. Tak, teď se můžu teda nabaštit, odpočinout si, pokecat si. A zjistit nějaký informace, dojít se na záchod, vybrat si peníze. Pokud mám nějaké zranění, tak si můžu tady i ošetřit. Koupit si své suvenýry a klídku tady teda něco si oddáchnout. Tak, doufám, že mi to teda bude aspoň něco vydělávat, protože jsem do toho dal celkem dost peněz. Má atrakce Dům plazů a obojí živelníků. To mě ještě, to, nebojte se, vím, že ještě potřebujeme peníze na ty horské dráhy, abychom splnili poslední cíl tohoto scénáře. No, tady teda lidi už. No tak oni tam chodějí, ale už jako míň, když tam zvednu tu cenu na 3, si to snížíme na 2,5 teda tady. A tady necháme to 1, to je docela málo. Kdybych to snížil o 50. No tady moc lidí nechodí, na tohle koukám. Mechanik zase dává výpověď, jako vždycky. To není novinka, že mi tady mechanici dá výpověď, sem tam dá i správce výpověď. Jasný. Tak. Nová atrakce Lví show, tak uvidíme, kolik stojí. Tisícovku, dobře, tak dejme tomu. Lví show, tak šupneme ji, kam ji šupneme. Kam bychom ji šupli? Tady moc lidí nechodí.
tady moc lidí. Když to je taková blbá oblast tady. Sem, že bychom ji šupli. Šupneme ji sem. Vstup a výstup sem. Tak. Nebo vchod a východ sem. A teďkon tam postavíme ještě tohle. Výborně, tady jsem to takhle prohodil pěkně. Takže to protáhneme trošku. A tady dáme teda východ. A myslím, že tam byla ale jiná cesta. A se tam omylem minou. Dobrý, tak teď je tam všechno. A teď teda to rozjedeme. Děkuji vám za zhlédnutí, doufám, že jste si video užili a pokud ano, tak dejte like, odběr nebo napište koment. A v případě, že byste mě chtěli podpořit i jinak, tak si přečtěte popis u videa a nebo klikněte na reklamu v tomto videu, pokud teda nemáte adblock. Každopádně si velice vážím každé vaší podpory, ať už je to like, odběr nebo komentář a u příštího dílu zase čau.